Ahoj člobrdíci, dnes vás vítáme zase u dalších hovorů. Dneska bychom měli hovory o tom, co je potřeba na Agátku. Co vy na to? Takovou nepožívání. Tak já teda taky sednu na zem. My jsme to teda stejně jednotný. Takže co na Agátku je tak potřeba? Nebo jako začneme jako Agátku, anebo začneme celým jako útulkem, co je potřeba pro celý útulek? Přátelé, ono je to vlastně v podstatě úplně jedno, protože je doba koronavirová, srovnávací, nějakou dobu bude, ale já už to cítím líp, než to bylo, já si myslím, že to bude dobrý. Nicméně, pořád se ocitáme v takovém tom víru, kdy opravdu nejsou bazárky a v podstatě Agátka vyvíjí činnost tím, že pořádá vlastně na facebookových stránkách různé prodejní akce, aukce, teď tam běží mourovatá mafie a tak dále, ale samozřejmě potřebujeme doplnit zásoby do útulečku, aby jsme měli co prodávat třeba v aukcích. Takže do útulku jako takového bychom uvítali podkladový pleny. Jasně. Jo, to jsme taky říkali, že by bylo dobré, kdyby člobrdníci opravdu teď, když mají možná i, když je zima, tak mají ten čas třídit si skříně, přebírají, probírají, takže určitě uvítáme jakýkoliv dary, jak do bazárku, tak i do vlastně sem do základny jako podkladových určitě. Ne plen, ale všechny oblečení, ručníky, jakýkoliv staví podklady. Určitě. Určitě je toho míň. Nejsou bazárky, takže samozřejmě míň věcí se k nám dostává. Jo? Lidi vozí nadále, to my jsme velmi rádi, že člobrdi vozí prostě i do toho bazárku. Že jo? A my to tady třídíme, takže my se chystáme na to, no to bude velký, až se otevřou bazárky. Jo? Moc se na to těšíme. Ale jde znát, že jak ten prodej neběží a ani ty návštěvy nechodí, protože je nouzový stav vyhlášený. Jasně, takže ani nemůžu. Tak v podstatě ty zásoby toho podkladového materiálu je míň. Je míň vlastně všeho. A to, co se vydělávalo za korunky na bazáci, je potřeba právě naopak doplnit tím prodejem vlastně virtuálním, po internetu. Ale je potřeba zase mít, co prodávat. Tak. Jo? A to právě narážíme na tu druhou část, co potřebujeme vlastně pro ten prodej po tom internetu. Tak. A je to, přátelé, libovolné, protože my si to tady přetřídíme, my bereme nové věci, starší věci, staré věci a přetřídí se to vlastně za tím účelem, že tam, kde je to potřeba, tak starší se připraví na bazárek, vybere se zase do podkladů, jo, něco, co by bylo úplně staré. Ale i bazárkové věci vlastně ty běží jako dole, až se otevřou bazárky, určitě. Tak bude potřeba nový zboží, takže určitě. I tyhle ty bazárkové věci, nebo do krámečku, že to, co se nedá prostě na internet, jako do Agáty, tak na krámečku to najde taky určitě. Vlastně, že tam potřebujeme mít taky nový zboží, jo. A o co bys ne... Jaubáro, mě kousla. Štípe. Kouše. Jo, co bys ne asi jako teď jako uvítali ze všeho nejvíc, tak to jsou právě, si myslím, věci, jestli u vás někdo šikovný, kdo šije, maluje, plete, háčkuje. Já nevím, co ještě může dělat. No prostě manuálně zručné. Manuálně vyrábí. Já mám nápad, nevhodný dárky se jsou vhodný taky pro nás. Jo, taky určitě. Ty něco dostaneš, nevyužiješ to, no ale druhý člobrda to využije a podpoří tím kočičky. To si myslím, že je úplně ideální, úžasný. Já si myslím, že třeba takové knížky, které se vám třeba nevejdou do vaší knihovny, tak my některý dáváme do aukcí, ale některý prodáváme vlastně nejen na bazárku, ale i vlastně přes internet na jiném jakoby portále, kde z těch knížek opravdu jsou taky hezký peníze. A já nevím, co dáby jsme tak jako ještě uvítali. Úplně cokoliv. Já si myslím, že člobrdíci jako... Cokoliv se doma vyřadí, nehodí se vám. Bereme. Vlastně vy jste taky třídili, že jo, co se vezme teďka jakoby do prodeje, že jo, z těch věciček, že se vybírá z těch zánovních, to se dává do aukce a zase úplně, když jsou tam nějaký starý, lidi se ptají třeba,
my tady máme takový už, že se to ani nehodí, jak říkáme, jo, nám se to hodí, protože zase, co už je úplně jakoby starý, tak se dá na podklady, jo. Je to nesmírně důležitý, ty podklady. Je to, pocítili jsme to, je toho míň. Je toho teď míň, přece jenom, když byly bazárky, přijeli návštěvy a natahali ti tady věci, že jo. Tak to nebyly asi jenom podklady, že jo, to já myslím, už že to byly prací práci, čistící prostředky. Potřebujeme čistící prostředky a různý prostě a vyvážet třeba těch je jakoby nedostatek, jo. Prací prášky, užijeme úplně všechno, vlhčený ubrousky, kapesničky, jakýkoliv pro děti, jo. Nemusí to být ta klasika, ty ryze, jako čistící se jsou určeny na čištění, ale i ty dětský, co se seženou vlastně, já doufám, že jsou prodej, my objednáváme Tesco domů, takže vím, že některý zboží nebylo dostupný, jo, ale jo. Super, jestli jsou, jo, ty vlhčený ubrousky taky prostě. Jednorázové rukavice. Jednorázové rukavice, páni, děláme objednávky. Objednávky, to je vidět na Agátě, jo, nebo na Fio. Opravdu jedna zásilka těch ochranných pomůcek klidně se to dá k 10 000, jo. Takže a jsou potřeba, musíš to využívat, jo, jinak prostě zase si zaděláš na problém, když nebudeš používat rukavice a tak dále. Já jdu kontrolovat, holky, povídejte. No, běžíme, tak běžíme. Jako není úplně jakoby co víc říct. Já si myslím, že chceme spíš oslovit i ty lidi, kteří opravdu jsou zručně šikovní, aby prostě se nám přihlásili, protože opravdu hodně to potřebujeme. Tak, a já jsem chtěla říct, my jsme takový jako zvadlejší dneska, ale je to fakt od rána, že jo, počasím, ale i že už je, byla veterina od rána až do odpoledne, vlastně se operovalo, běžela veterina, kastrovalo se, kastrační program, jo, a tak dále, novýho chudáčka tady operoval Jirka s Šárkou a Kelda si sundává trenky, jo, trenky zase další. Ano, jo, to je taky dětské plény. Nejvíce využíváme dvojky a teďka úplně pětky a čtyřky a půlky, jo, a Kelda se tady prošel s volým zadkem, tak se pojď ukázat, ty fešáky, když jsi takový borec. Nepůjde, no. Takže určitě jsme rádi jako asi za opravdu, asi opravdu za cokoliv určitě. Přebereme, rozstřídíme a prodáme. Nový nápad, aby bylo jiný druh zbožička na krámečku nebo v aukcích. Všecko možný i nemožný. V podstatě od výrobku až po... A nemusí to být ryze kočičí, jo? Ne, určitě ne. Že, ono i někdy je dobrý mít tam protože nám jiné věci. Protože návštěvě na krámečku musí tady koupit třeba dárek pro někoho, kdo není kočičí. Ukaž mi to. Ta nechce. Takže člověkníci, pokud nás teď posloucháte a máte nějaký nápad, tak se nám určitě přihlašte, my budeme moc rádi. Buď se můžete přihlásit teď je Kristýnce na Sítem pro kočky, nebo napište na Messengera Agátky Srdíčkové. Agátce napište. A voste. Jo, určitě. I když určitě je to u nás tak, že se snažíme dodržovat to, co máme povolený, ale oni se nemusí. Vždycky nějaká hysterie tady musí být. Přátelé, takže u nás to běží tak, že zatím jenom přijímáme návštěvy, které vezou kočičku do útulku, odvážejí kočičku, umístí na útulku, třeba vašíček na vás čeká. A jsou povoleny dobrovolnické návštěvy, spadáme pod ochranu vlastně zdraví, jo. Takže jo, ale lidi vozit můžou a můžou mezi vrátky, tak to je důležité říct, aby vozili a můžou nechávat. Můžou nechávat, akorát vás ještě nebudeme pouštět do útulku, budeme to dodržovat. Jo. Takže tak co myslíte, holky? Tak moc děkujeme a budeme se těšit. A nebo ještě podotknu, kdyby měl doma nevyužitou látku někdo, jakoukoliv, tak našití pytlíčku, na šantu a kozlík, nebo kočičí látku, na cokoliv. Všechno bereme rádi. Děkujeme. Když se něco dospomenem, tak to se to může i napsat do textu. Tak jo. Tak jo, tak přáteličkové, mějte se krásně. A my se zase brzy ozveme. Tak.